How was your reaction, you know, after you realised that you are invited to Jan's show? Well, certainly surprised, but it's a great chance to say hi to everybody and yeah, to meet new fans possibly. Já jsem byl velmi překvapený na začátku, jo, ale byla to příležitost pro to, abych potkal a setkal se s novými fanoušky. So hopefully the first of many visits. Já doufám, že tady budou hodně, hodně návštěvníků. Do you have any imagination about the interview, about the questions from Jan? Well, I've been told by many people that he can be quite tough, a little bit cheeky perhaps, like Maggie, who's a naughty and cheeky bird. No, slyšel jsem, že pan Kraus je tak jako podobně trošku jako je moje Maggie, takový malinko, jak bych to řekl, no tak umí dělat vtípky, které jsou takové jako pod kůži. So I hope there's no tough questions, but I'm sure we'll be okay. Jo, já se toho nebojím a myslím si, že to budou otázky, které té se i těším, říkal jsem. If you swap the roles, you know, what would be questions you would ask Jan? This, I would ask him if he's ever heard of Steve and Maggie before about last week. Já bych se určitě zeptal, jestli o naší pohádce o Steve a Maggie slyšel ještě před tím týdnem, než se dozvěděl, že přijdeme do show. And then I'll ask him if he can sing one of Steve and Maggie's greatest YouTube hits. Pak bych se ho zeptal, jestli by nemohl zaspívat, jestli nezná nějakou naši písničku o Steve a Maggie. The last question before we start, do you have any, you know, how do you feel before we start recording or before we start the show? Yeah, a little nervous because I know that many people, many friends and family are watching, so hello to everybody that knows me personally. No, trošku jsem nervózní samozřejmě, protože celá rodina se na to bude dívat a tady je zdravím. And I think they're all waiting for Jan to ask me about my Czech language ability. No a určitě všichni čekají na to, že se Jan zeptá, jak mluvím česky. Já jsem líbý student, já potřebuji studovat. Thank you. Thank you for the interview.